Já bych na pódium rád pozval pana Tomáše Kročila, majitele společnosti K-Projekt Kročil, a mého kolegu Jaroslava Pančochu, kteří se ve své prezentaci zamyslí nad zaváděním metodiky BIM v malé nebo menší projekční firmě. Pánové, máte slovo. Děkujeme. Tak hezké odpoledne. Já bych tady tuto prezentaci vlastně trochu uvedl. My máme tady před náma vlastně, co byli kolegové, tak byly většinou velké firmy, které už mají, jak kolega i vaše Škárka říkal, se zaváděním BIM procesu do svých firm velké zkušenosti. A tady ta naše prezentace právě se zaměří na to, zda vůbec lze tady to 3D aplikovat do malé firmy, potažmo třeba pro živnostníky, kteří jsou firma o jednom člověku, zda to vůbec je reálné. Ono totiž doposud to přesvědčení bylo opačné, že tady ty velké systémy, ať už teda samotný Revit nebo třeba stavařskou kolekci a tady ten záplavu programu zvládne jak už ufinancovat, tak využít jenom velká firma. No a my se chceme dneska podívat, zda to lze udělat v tom malém počtu pracovníků, a o tom nám něco poví tady kolega inženýr Tomáš Kročil a já k tomu něco potom dopovím ještě dalšího. Takže Tome, tak, máš slovo. Děkuji za úvodní slovo od kolegy. My jsme víceméně s BIMem, dalo byste říct, respektive se softwarem Revit v takových prvopočátcích. Ten prvopočátek už se táhne asi možná tak 7 let. No. Víceméně od začátku spolupracujeme s firmou Adeon. Začátku bych chtěl říct spíš něco takového drobnějšího k historii firmy. Víceméně existujeme na trhu řádově 10 let. Ta naše škála projektů je od drobnějších staveb, potom po veřejné zakázky. Víceméně 90% veškerých našich zakázek jsou dotačního charakteru, takže jsme hodně víceméně spjatí s cenou výsledného návrhu. Tu prezentaci bych prolnul spíš takovým fusem od začátku toho projektování, postupně, jak to šlo, jak jsme se dopracovávali k BIMu, respektive pro nás zatím k Revitu, k tomu je pouhému 3D modelu. Na slajdu můžeme vidět takový prvopočátek projektu, ještě nějaké ruční skici v Lázních Jeseník, kousek odsud, v balneoparku, venkovní sprchy a převlékárny. Všechno tvořeno zatím ručně, anebo potom v AutoCADu. To bylo v roce 2012. Takovým prvním impulzem pro práci ve 3D byl park ve Strmovce v Praze, kdy náš externí dopravní inženýr pracuje v civil engineeringu a ten nás víceméně nadchl pro práci ve 3D projektování. Na slajdy zase můžete vidět pár obrázků a výstupy z realizace, jak to vypadá v současné době. Následovalo potom takový zajímavý projekt, kdy jsme byli osloveni od jednoho soukromého investora vytvořit studii geriatrického centra. Spolupracovali jsme s mým bývalým kolegou z předešlé práce, s architektem Semelou, kdy jsme při projektování tohoto projektu řešili otázku, zda Archicad nebo zda Revit. Postoupili jsme různá školení, ať už přes firmu Cegra nebo přes firmu Adeon. Víceméně u mě vyhrál Revit, u kolegy vyhrál Archicad a tím naše spolupráce zůstala jako navázána, ale každý si jedeme svou vlastní cestou. Tady můžeme vidět zase pár ukázek. Tento projekt byl teda vytvořen komplet celý v Archicadu. Tady jsme si vyzkoušeli, tady už jsem zmiňoval, zda Archicad nebo zda Revit. Následoval potom, myslím, že jenom dvoudenní školení práce v Revitu. Vystala spoustu otázek, nevyřešených otázek, zda pokračovat v Revitu, nepokračovat v Revitu, ale vzhledem k tlaku investorů to dopadlo tak, že jsme pouze jednu zakázku, cirka z 30%, zpracovali v Revitu a pokračovali jsme klasickou cestou 2D v AutoCADu. Tou cestou jsme pokračovali potom i dále, když jsme zpracovávali tady třeba na ukázku reprezentativní sál firmy Rudolfa Jirlínka ve Vizovicích, kdy jsme převzali studii od našeho architekta, k
který model zpracovával ve SketchUpu. A tady můžeme vidět na slidech a následně realizaci. Následně v roce 2019 až 2020 v době částečného takového lockdownu proběhlo intenzivní desetidenní školení všech našich projektantů architektů ve firmě Adeon na práci v Revitu. Proběhlo základní školení, ti zdatnější tady s kolegou panem Pančochou pokračovali i dále, buď to individuálně, nebo firma byla schopná i na nějaké e-mailové dotazy zodpovědět. Zpracovali jsme víceméně dva pilotní projekty se závěrečným testem. Závěrečný test paradoxně všichni v něm uspěli, což bylo takové nečekané i pro mě, protože i já jsem v něm uspěl. A následovali už potom pilotní projekty pro naši firmu, které byly zpracovány v Revitu. Tím prvním bylo dvoupodlažní parkoviště v Uherském Brodě. Návrh byl zpracován ve SketchUpu. Poté jsme se snažili stavební část zpracovávat v Revitu. Vzhledem ale k tlaku stavebníka jsme pokračovali opět ve 2D v AutoCADu. Na slajdu můžete vidět vizualizaci toho parkoviště v programu Lumion. Tady promítnu pár dalších slajdů. Jak už jsem říkal, projekt byl dokončen po stavební stránce v softwaru AutoCAD. Plně v programu Revit byl zpracována pouze stavebně konstrukční část naším externím statikem panem Hermanem z Prostějova, který se teda bohužel potýká na stavbě s tím, jak už tady zmiňoval předešlý přednášející, s tím, že stavební firma není spokojená s výstupem určitých prvků z Revitu. Ale nějakým způsobem se nám to zatím snaží obhájit a úspěšně stavba běží dále. Další ukázka práce v Revitu, ta už byla teda kompletně celá zpracována, pouze po úroveň Durka, byla rekonstrukce hasičské zbrojnice. Když jsme se prolínali různými fázemi projektu, ať už stávajícím stavem, bouračkami, novým stavem, různými variantami. Z dalších ukázek můžeme vidět inovační centrum Slovácký strojíren v Uherském Brodě. Tady na stavě můžeme vidět, jak postupně pěkně stavba roste. Ta byla komplet zpracována v softwaru Revit a v současné době zpracováváme prováděcí projekt. Dalším takovým větším projektem a zajímavým je bytový dům La Villa v Luhačovicích. Když jsme navázali s mým předešlým kolegou panem Semelou na prováděcím projektu. On zpracovával samotný návrh, vizualizaci, projekt pro územko a stavebko v softwaru Archicad. My jsme tento model víceméně převzali a předěláváme jej v softwaru Revit. Statiku řešíme ve spolupráci s firmou Adeon a Balance. Tady opět pár ukázek, jak to vypadá. Ukázka z Revitu. Co nás trápí? Víceméně zaskočí kolegy a i mě poměrně banální věci, kdy se snažíme něco vymodelovat a ono to nejde. Trávíme tím strašnou spoustu času a tím, jak už tady předešlý kolega přednášející říkal, ten bod panik u nás je prakticky každým dnem v současné době. Jak už bylo řečeno, absence všech profesí, aspoň teda ve Zlínském kraji, je minimum profesantů, kteří jsou schopni nebo ochotní pracovat v Revitu. Dalším takovým je neochota zákazníků přijmout další termíny. Jak už jsem říkal, je to většinou zpěté s tím, že realizujeme spíše dotační akce, tím pádem je tam poměrně velký tlak na termíny. Dále čas a nervy kolegů, kteří se trápí, jak už jsem říkal, s různými problémy. Teď si třeba na matku vzpomenu, že jsme se snažili minulý týden
skoro půl dne implementovat do Revitu, do půdorysu, kuchyňskou linku a stále to nešlo. A v neposlední řadě syndrom vyhoření, kdy už jeden architekt zůstal spíše pracovat na home officeu a nechce být v kanceláři. A nějaké pozitiva? Spíše tak, že snažíme se jít tou správnou cestou, protože BIM nebereme jako povinnost, nutnost od roku 2023, i když nás se to asi týkat spíše nebude, vzhledem k velikosti zakázek našich, ale spíše to, aby jsme více zautomatizovali fázi projektování a snažili se spojit stavební a konstrukční část. Já jsem to vzal asi hodně hopem, ale... Jasně, nevadí. Jsme v prvočácích. Já děkuju Tomášovi za jeho takové uvedení, jak to v té firmě jeho funguje. A já bych teďka vlastně v té druhé části chtěl zase z podhledu nás, jako firmy Adeon, která vlastně je do toho uvrtala, jo, abych to tak řekl, a po letech víceméně donutila, aby se posunuli dál, tak v podstatě jsme chtěli, nebo to ukážu ještě z naší stránky. Já ještě jenom nějaké ty pozitiva teda budou ještě? Tak pozitiva, snažíme se, nebo aspoň mou snahou je, aby jsme fázi toho projektování se zautomatizovali. Když nám řekne investor, že chce, jak už jsem říkal, máme dotační akce, kde je to hodně vázané výslednou cenou. Třeba u toho patrového parkoviště se nám stalo, že jsme byli limitovaní cenou 35 milionů, nám to bohužel vyšlo 37, tak jsme museli během vánočních svátků 2 miliony někde skrouhnout. Statika víceméně tím, že byla v Revitu zpracována, tak ten měl víceméně nejmý práce a to ostatní bylo na stavařích, kteří vánoční svátky trávili v kanceláři. Takže to je asi vše. Já věřím, že protože tady ta práce v tom 3D je pro vás pořád nová. Já vím, že vlastně to školení, které jsme měli, tak skončilo někdy na 2015. Začátku, ne, to nové, to skončilo někdy na začátku roku 2020, ano. Takže vy od té doby se s tím nějakým způsobem posouváte. No a já teda se budu věnovat teďka v další části opravdu jenom toho pohledu, jak to vidím já, a Tome, já ti pro tuto chvíli poděkuju a budu pokračovat vlastně v další části, kde se budu vlastně ještě z první části věnovat tady té firmě, jak to teda funguje, a podíváme se na takovou, jak si ten pohled náš, jak už jsem řekl. Tady ta spolupráce s K-projektem, není to teda jediná firma, kterou takto řešíme, ale je to jedna z takových prvních, které začaly fungovat ve 3D a následně se posouvají do té sféry BIMu. A my sami si z toho odnášíme jakési ponaučení, na co si dá třeba pozor, jak při výuce, jak při té implementaci, a taky dáváme další takové jakési informace, jak už tady firmě K-projekt, tak dalším projektantům, na co si dát skutečně pozor při té implementaci a následně práci v Revitu. První věc, na kterou jsme tady narazili a která i pro mě byla docela zajímavá, bylo, že většinou takto klienti, kteří už chtějí začít, už nějakým způsobem přesvědčíme, tak chtějí ušetřit, mají představu, že ten program se sami naučí na třeba pomocí YouTube, nějakých online návodů. A my jsme si tady ukázali, že to tak úplně není. Vlastně firma K-projekt měla v roce 2015 první školení od nás, bylo teda dvoudenní a jim to evidentně nestačilo. Vlastně nějakým způsobem začaly ty základy, ale jakmile přišla praxe, bylo potřeba řešit složitější problémy, jak už při modelaci, nebo tak, aby ten projekt vypadal, jak vlastně my chceme jako projektanti, ať už stavaři, nebo přímo ty prováděcí firmy, tak to nebyli schopni udělat. Poučení bylo tedy, že vlastně po letech jsme přiměli pomocí dotačního školení na delší vlastně délku, no a to se ukáže, zda to pomohlo. Každopádně už mají za sebou teďka několik projektů. My teďka na některých projektech, ať už Lavila v Luhačovicích nebo Infocentrum v Uherském Brodě, na tom vlastně spolupracujeme a uvidíme, jak to půjde. Prozatím to vypadá, že to jde správným směrem.
Další věc, se kterou se potýká nejeden projektant, který přechází na jiný program, je tendence zůstat u toho řešení, které má osvědčené, ve kterém je dostatečně efektivní a ve kterém je schopný aspoň relativně rychle reagovat na termíny dané investorem. Takže dost často se opravdu stává, začneme nadšeně, uděláme to a to, začneme modelovat a teďka se blíží termín a v tom okamžiku utečeme ke stávajícímu řešení a rychle to doděláme a příště to zkusíme znovu. Řešení je jediné. Ten, kdo chce se posunout trochu dál, musí tomu věnovat čas navíc. Ať už třeba po večerech nebo nějakému třeba doma doučení, je potřeba taky od vedení firem dát těm svým zaměstnancům prostor větší, než obvykle, jak si mají na ty projekty a doslova opravdu větší. Ono se jim to pak vyplatí v pozdějších časech, kdy ty projektanti jim to vrátí v efektivitě a tak dále. Další rizika, které tady s tímto souvisí a které vlastně je to samé zůstávat u dosavadního řešení, přecházíme většinou z AutoCADu, ale může se stát, že dost často třeba na průmyslovkách bývá rozšířený ArchiCAD, někteří mladí projektanti jsou už zvyklí v tom dělat a pak mají tendenci, tady jsme se s tím vlastně potkali také, zůstávat u toho řešení, dělat ten projekt v ArchiCADu. Jo, například tady to infocentrum v Uherském Brodě, kolega architekt Čech dělal částečně v ArchiCADu, částečně v Revitu, částečně v AutoCADu. Jo, a ať to vypadá, že tyto programy navzájem ty data umožňují mezi sebou převzít, tak není tomu tak úplně ve všech ohledech. Zejména je tam problém ten, že pokud převezmete celý projekt třeba z ArchiCADu, objevují se tam různé nepřesnosti. Ty nepřesnosti se znásobují při přesunu těch programů jinam a to pominu i vlastně transformací těch projektů přes formát IFC. Takže základ je zůstat opravdu na té jedné platformě, ať už autodeskové nebo teda jinde jiného výrobce a snažit se opravdu projektovat ten projekt dělat v jedné té platformě, jinak si zaděláváme na velké problémy, které nás pak stojí časově daleko víc peněz, než ten samotný vlastně čas strávený na tom projektu. Další takový problém, na který jsme narazili, je snaha některých projektantů vše si vyřešit sám. Někteří prostě jsme takoví, my si to tam uděláme na svým písečku, my si to vyřešíme, já třeba si něco vyhledám, zkusím vyhledat na internetu. Toto je zásadní problém, nejlepší je zvednout ten telefon, ať už k nám na podporu nebo nějakým takovýmto způsobem se zeptat. My třeba v Adeonu samozřejmě tady toto se snažíme preferovat, aby ti naši zákazníci nám volali, jo, aby nám napsali, máme tento problém, pomoc nám ho vyřešit. Jo. No a my samozřejmě na to jsme tady zaměření, máme na to jakýsi čas a to, že prostě za to se něco zaplatí, tak samozřejmě tomu zákazníkovi se to vyplatí, protože nestráví tím třeba měsíc a ten projekt nestojí, může pracovat dál. Takže určitě snažit se to vyřešit s někým, kdo to ví a nezůstat sám. Další jenom taková drobnost, kterou jsem se potkal já jako statik. Problém je, že zejména architekti, ale i různí stavaři mají tendenci prostě na ten papír nakreslit něco, když ono se to tam nějakým způsobem v tom měřítku stejně nepozná. Problém je v návaznosti na další profese, ty různé nepřesnosti se pak navalují a můžeme s tím zase strávit spoustu času úplně zbytečně. Tak, tolik té části s K-projektem. Já teda v té zbytku prezentace jsem se chtěl ještě podívat na vlastně část statiku. On už tady kolega Tomáš Skročil zmiňoval, že je problém, ostatně kolega Pešek v předchozí prezentaci také, že z Revitu bývá problém na stavbách trošičku, jakmile tam dostanete výkresy z Revitu, že to není tak úplně to, na co jsou ti dělníci, vazači a stavební dělníci zvyklí.
Takže moje otázka, jestli Revit je použitelný pro statiku, a to jenom v té samotné, řekl bych, samotný Revit, bez nějakých vylepšení, cokoliv dalšího. Tudíž zda je použitelný pro malé kanceláře, protože cokoliv dalšího, navíc jakési pluginy, rozšíření, stojí další peníze. Další, kde já vlastně budu toto prezentovat, je srovnání s jinými programy. Typicky pokud dělám dosavadním způsobem jako statik, tak veškeré tvary, skladby, stropů, všechno děláme v AutoCADu ručně. Takže takový jakýsi příklad šalováku, respektive tvaru stropu, vidíte tady na obrazovce, tak to nějak vypadá zpracování tohoto výkresu, když to dělám já. No a mě v této fázi zajímalo, zda jsem schopný přesně tento výkres udělat tak, jak jsou na to dělníci vlastně zvyklí, zda jsem to schopný udělat v Revitu. Na dalším snímku vidíte jakési srovnání, a to schválně vrátím, tak toto vypadá v AutoCADu, tak toto vypadá v Revitu. Vidíte, že až na nějaké drobné odchylky je to výkres v podstatě úplně stejný, takže vše v tom Revitu základním, bez jakéhokoliv rozšíření lze udělat. Já jsem třeba na tomto příkladě si sám ve statice velice jako dobře ukázal, kde jako pro mě práce ve 3D je přínosem, protože v jedné části zrovna tady na tomto půdoryse jsem udělal chybu ve 2D, vůbec jsem si toho nevšiml a v okamžiku, kdy se to začalo modelovat ve 3Dčku, tak jsem zjistil, že tam mám úplný nesmysl a že by to nešlo vůbec postavit. Tak, další věc, kterou tady ukážu, srovnání s CATCONem RCD. Já jsem doposud dělal statiku vždycky v CATCONu RCD, protože za mě je to z těch 2D nástrojů asi nejlepší program na tvorbu výstuže, jo. A cokoliv dalšího, už jsme jenom ve 3D. Tady mám takovou ukázečku, jak vypadá výkres výstuže sloupu. Tak to jsou na to zvyklí dělníci na stavbách, pokud takovýto výkres dostanou, tak nemají problém tu armaturu tam na té stavbě udělat. No a já jsem chtěl, uděláme to tež v Revitu, jo, lze to nějakým způsobem snadno udělat, aby to vypadalo, řekněme, podobně. Odpověď na to je taková, že ano, lze to udělat. Jo, vidíte, že zase na nějaké drobné odchylky tam je to velmi podobné. Revit samotný má jediný problém v tomto okamžiku, že nelze, vlastně nemá žádný nástroj na vytažení prutu vedle toho prvku. Jo, to znamená nakreslení toho tvaru, toho třmínku, té vložky. V podstatě nelze žádným nástrojem Revitu standardním toto udělat. Museli byste to tam nakreslit ručně, což je nesmysl. Takže v tomto okamžiku je potřeba skutečně zakoupit nějaký drobný doplněk. Nicméně tady ten doplněk, který vám toto umožní, stojí doslova pár korun. Navíc s kolegou už pracujeme na tom, aby ten doplněk byl v rámci vlastně našich Adeon Tools, které pro Revit zpracováváme, a bylo možné toto udělat vlastně přímo. Tak, další věc, kterou ještě tady zmíním, je tabulka výstuže. Tady zase ukážu, jak vypadá tabulka výstuže, taková standardní, na které jsou zvyklí uživatelé už třeba Recoku, CATCONu, potažmo částečně Advanced Concrete, který se už tolik nepoužíval, a jak by to též se dalo udělat v Revitu. Tady mám dvě ukázky té tabulky výstuže, která se v Revitu dá udělat. Ona už, tady ta výstuž v tabulkách, tady se objevila, už se objevila u kolegy Peška z Prodinu, objevila se i vlastně v té prezentaci, co měl Tomáš Kročil předtím od kolegy Hermana z Prostějova. Takový obvyklý postup všech projektantů, kteří dělají v Revitu výstuže, je, že ty tabulky jsou obrovské, jsou tam nějaké schémátka, kde máme třeba
tyčovou výstuž uvedenou, že tam je nějaká tyč, je tam u toho písmenko A, po případě u třmínku tam máme A, B, C, D a tak dál, a pak je tabulka, kde je těch parametrů spoustu. Mě zajímalo v tomto okamžiku, zda to lze zjednodušit, protože ty tabulky, tak jak jsme zvyklí z těch výkresů 2D, jsou velmi jednoduché, nezabírají na tom papíře tolik místa, a tady ty obrovské tabulky, kde toho je spoustu a vlastně nic, no, protože v případě jaksi tyčový výstuží tam nemáme žádné parametry kromě jednoho, tak ano, i toto lze v Revitu udělat, akorát si s tím člověk musí trošičku pohrát, musí vědět, co chce, a pak mu to ten Revit umožní. Na závěr tady toho srovnání bych uvedl takovou tabulečku, kde jsem napsal, vypíchl pár takových věcí, které mě jakoby statika zajímají při porovnání té stávající práce, toho stávajícího způsobu, jakým to děláme. Takže výkres tvarů, včetně řezu, samozřejmě v AutoCADu ten snese cokoliv, takže tam nakreslím cokoliv, jak chci, je to na mě. V Revitu všechno toto lze, jediný problém Revitu je, že vlastně jak tak interně nepodporuje sklopené řezy. Což je docela problém, protože ty sklopené řezy jsou v té statice docela důležité, protože jakkoliv vytáhnu si spoustu řezů kdekoliv jinde na výkres, tak už postrádám tu vazbu na to konkrétní místo, které v tom modelu řeším, a bylo by potřeba s tím něco dělat. Já se rychle jenom vrátím na pár slajdů zpět, když vlastně se podíváte na tento výkres, který je udělaný v Revitu, tak vidíte, že ty sklopené řezy tam mám. Takže lze to, nicméně je to trošičku složitější práce s tím Revitem. Je potřeba udělat si vlastně všechny tyto řezy si naskládat a pak je vlastně se skládat až na samotném výkresu na to místo, kde potřebuju. Trvá to trochu díl podle mé zkušenosti, nicméně pořád to lze udělat. A divím se, že kolegové statici vlastně toto nepoužívají vůbec a všechny řezy mají vytažené bokem. Model prvku ve 3D, ať už pro kontrolu z data výstuž je v pořádku nebo není, ve 3D to udělám v Revitu bez problému, v CATCONu jenom částečně. Další věc, kterou tady určitě chci zmínit, a to je pro mne asi ta nejdůležitější věc, proč přejít do 3D a nedělat dále statiku ve 2D, je, že ten stavební model, který už mě udělá stavební projektant, já můžu automaticky využít. Já jsem schopný po nějakých drobných úpravách vlastně ho použít pro výpočet. Jo, jsem schopný vlastně do toho relativně rychle začít rovnou házet výstuž. Jo, jsem schopný, jak už jsem říkal, pustit tento vlastně doplněk okamžitě do výpočtového programu. Další věc, kterou bych ještě zmínil maximálně, jsou tady drobné rozdíly, jak například v Revitu nemáme možnost automatického přečíslování, v Revitu to musím to nějakým způsobem dělat ručně. Automatické vystužování různých prvků v Revitu nelze, nicméně doplňky, které jsou i zdarma, to umožňují.